A tady jsem já, Lucky Block 15 od bratu 511. Zhlédnutí a dávejte, lajkujte a kdo dá dislike, tak je to úplně nebudu říkat co. A sdílejte videjka všechno možný a teď je na závěr. Nebo Jedeme na školní výlet do Technomane, do Plzní. Budete tam pěkně trávky. A já se tam ani netěším. Já bych radši byl na notebooku, pažil by jsem v autobuse. A tady display. Řekni něco. ahoj. Co hraješ teď? Jako postiženou hru. Jako postiženou hru na Kejty Star Wars. Ne, pojď Lucky. Teď hrají koťátko. Ne, nehraju koťátko, teď hraju na to postiženou. Aha, jísle. Tady je Planet New York. A jedeme uhod. Yeah, baby. Baby, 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 baby. Pokud já